Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem, hlavně z další sérií z hry Total War, Warhammer. A tentokrát si zahrajeme nové DLC Norska. Dlouho jsem přemýšlel nad tím, jestli tohle z DLC budeme hrát, jestli ho budu kupovat a jestli z toho uděláme nějakou sérii, protože tak nějak měsíc a něco před vydáním druhého pokračování hry Warhammer, kde konečně snad se objeví naši oblíbení nebo mnou dlouho očekávaní Skaveni, za který chci hrát, tak jsem nechtěl vyloženě ještě začínat rozbíhat novou sérii, ale pak jsem si řekl, je už vás docela dost, kteří se na to ptají, jestli si zahrajeme za Norsku nebo ne, takže zájem asi je a taky snad brzy dokončíme Elfy a asi úplně nebude vadit, že v rámci nebo souběžně se sérií Skavenů pojede i tady ta série za Norsku. A hlavně uvidíme vůbec, jak dlouho vydrží a jak dlouho pojede. Třeba to ukončím po pár dílech, protože mě to nebude bavit, podobně jako třeba Bretonie. A bude vymalováno. Tak pojďme si dát kampaň, pojďme si dát novou kampaň. Je to DLCčko přinášející novou frakci, nepřináší ovšem novou kampaň příběhovou. Tak, máme dvě frakce víceméně, máme Norsku a máme Zimní zub. Zimní zub má těžší obtížnost, tak to bude tím, že menší, asi slabší ta frakce. Dáme si klasickou Norsku. Já tady ty obtížnosti nějak vyšší nehraju. Spíš si to chci užít a nikam se dostat, než abych se trápil. Vzhledem k tomu, že to hraju tak jednou týdně, půl hodinky, hodinku, vždycky jenom při nahrávání. Já to většinou nehraju vůbec mimo nahrávání, takže to je taky potřeba brát v potaz. A Norska. To jsou v podstatě takový barbaři ze severu, spjatí s chaosem a něco mezi vikingama a podobnýma národama. Je tam hodně takových mýtických bytostí, jako různý trolové, a využívají i mamuty a jsou tam vlkodlaci tady třeba zrovna. Takže nějaký dvouhlavý drak nebo Wyverna nebo co to je. Tak mají docela zajímavý potvory a jednou z jejich takových zajímavostí je v podstatě, že se přiklání k nějakým bohům, jsou tam celkem čtyři bohové, to je bohové psa, vrány, hada a orla, každý přidává určitý bonus té frakci a tím, jak pleníte a dobýváte, protože tohle je v podstatě jakoby dobyvač té frakce dobyvatelů a plenitelů, a tím, jak dobýváte, pleníte, tak zvyšujete v podstatě náklonnost těch bohů a tím oni vám dávají větší a větší bonusy. Tak agresivní pěchota se spoustou jednotek jízdy a stvůr. To je pravda, pěchoty je tam hodně, jízdy taky a najdou se tam i stvůry. Střelectvo je trošku slabší, protože většinou jsou to vrhači sekar nebo vrhači oštěpů, takže tady se jde na blízkost a na ostří sekar a mečů. Lovinestvůr, to je specialita, kdy norskanští šlechtici dokáží vystupovat nejstrašnější stvůry starého světa, bojovat s nimi a získat jejich služby. Tak to je další specialita téhle frakce, kdy můžeme asi, já jsem to ještě teda neskoušel, ale můžeme zřejmě porazit nějaký nestvůry na té hlavní mapě a pokud je porazíme, tak se přidají, nebo můžou se přidat na naši stranu. Pojďme pokračovat. Je škoda, že teda máme, že tady je jenom jediný vůdce frakce, Wulfric Poutník. A je to mocný vůdce, proboj zblízka, oblíhací útočník a má mocnou bojovou schopnost mořský tesák, ta je zajímavá, ta se mi líbí. Útok zblízka plus 15 pro všechny jednotky mamutů, základní náklady na kolo minus 10% pro všechny marodéry, u všech vojsk, což je dobrý. Takže armáda bude složena hlavně z marodérů a všechny jednotky ve Wulfricově armádě způsobují strach, což je teda fakt zajímavý. Jeho základní jednotky jsou marodérští berserkři, marodérský vozataj sledovým vlky a kožení vlci. Tak,
Jdeme na to. Podíváme se asi i na nějaký to úvodní videjko. I když teda upřímně... ale jo, proč ne? Když jste to viděli stokrát, tak to přeskočte, ale... ať to máme komplet. Ať to máme komplet. But in the land of monsters and ice, where no crops grow, they have to be. Thus, I have come to guide their raw talent. Se líbí, jak má na tom plášti odznaky ze všech frakcí, trpaslíci lidi. Ještě něco tam bylo. No, tak tady jenom v podstatě ukazujou to, že budeme moc porážet ty nestvůry. Wulfric. Porazil nějakýho vobra nebo trola, nebo jak se tomu říká. Efešák. A kde je Night King? Night King? No, White Walkery. Pro bohem prokletého válečníka bez domova je každá nová země novým územím, které je možnost nesvětit. A každé nebráněné pobřeží je pozvánkou k bojům a drancování. Wulfric poutník čeká u fjordu ledového tráčka, kde mořský tesák neklidně kotví. Plachty, do níž se kdysi opíraly magické větry, jsou složeny a do krví zborcených prken v trupu naráží ledové vlny. Wulfric brzy shromáždí své norskanské válečníky a přikáže démony poháněnému plavidlu vyplout s dlouhými loděmi na moře z párů s cílem najít nepřítele, které by bylo možné obětovat jménem skázonosných sil. Ať si jich dá pozor. Jojo, jich si musí dát pozor. Až za pár kol, protože prvé budu muset ovládnout ten sever. Chvilku budeme muset bojovat mezi sebou na severu. Bude jaký zajímavý. A nahoře a pak budeme moct se dostat někam na jich. To nahrávání kampaně je katastrofálně dlouhý teda, ale katastrofálně. OK, to přeskočíme. Jasně. Úkol. Ticho buď, dětku starý. Úkol, musíme dosáhnout první úrovně oddanosti bohů, za to dostaneme jenom 1000, to je docela málo. To je tady to nahoře. Každá ta linie značí jednoho boha. Co to je? Vrána, had, pes a orel. Jo? Každý přidává jednak každá úroveň. Za prvý, je to blbě udělaný tohle z toho. Úplně debilně malinký a furt to tady přeskakuje z titul typy. To mělo být větší. Přehlednější prostě. Blbost takhle udělaný. Takže první úroveň třeba hada nám přidá minus 10% pro všechny jednotky náklady. Vrány plus 20% doplňování ztrát jednotek. Psa je plus 10% zraní z síla zbraní pro pěchotní jednotky. Všechna vojska. A orel je plus 20% výzkumu. Já osobně mě se strašně líbí, teda tohle jako z ekonomické stránky, to je jasný, ale mně se strašně líbí ta vrána, plus 20% doplňování ztrát a ten pes, že jo, samozřejmě. A asi to doplňování ztrát z hlediska toho, že my jsme jako dobyvačnej
dobyvačný národ, dobyvačná frakce, která jezdí od sídla k sídlu a plení. A něco jako bestie, akorát máme i sídla, že jo. Oni prej říkali, že to je hodně podobný chaosu, tahle ta frakce, nevím, chaos jsem nehrál, takže nemůžu posoudit, ale to doplňování ztrát si myslím, že bude hrát velkou roli. Máme tady armádu nějakou, asi si naverbujeme ještě jednotky, předpokládám. Posuneme se a naverbujeme nějaký kopíníky. A naverbujeme oštěpy. Proč ne? Tak. Ve fjordu postavíme, vylepšíme tábor nájezdníků. A vyzkoumáme technologii. Tou technologií bude náklady na verbování minus 10 pro všechny mardorské pěchotní jednotky, což budu mít pak levnější ty jednotky, ale tři kola, než budu verbovat tyhle, co mám, čekat nebudu. Pak mi to odemkne vlastně bonusy pro zbraně, pro zbroje, rychlosti a tak dále, takhle ty klasiky. Takže vylepšíme hlavně armádu teďka, pak je tady to odemykání těch, to lovení těch stvůr a je zde také vůdcovství, ale jak říkám, to zatím necháme bejt. Tak, to je asi vše úplně. My se nacházíme na severu, jak jsou Skelligové nebo Skelligové, nebo jak se to vyslovuje. Naše příjmy budou hlavně z nájezdů, z plenění, protože ty příjmy ze sídla jsou fakt miniaturní, 70. Jako pochybuji, že nějakého Norskana budeme zdaňovat nebo nějaké věci. Takže my musíme zabrat celý tady ten sever. Nejprve asi. Bych to tak viděl. Jo. Pak se přesuneme na tady jich do Middenheimu a do, co to je, Nordlandu. Dobrý. Ve válce jsme se Skelligama. Tak ne, zautočíme. Oni tam nemají, co to je, pohřebiště Drakkarů. Jo, 6 regimentů, našich 10 to zvládne. Ty jednotky nejsou úplně nejsilnější, těch Northmenů, nebo těch, tý Norsky. Ta pěchota, přišla mi, že... Ale zase jsou neskušený, tak to bude možná tím takový jakoby zkreslující. Že rychle ztráceli morálku a utíkali z boje, takže to bylo takový... Zabojujeme si to z hlediska jenom to, abychom se podívali na ty jednotky, abychom to vyhráli, kdybych to dal automaticky úplně snadno. Jediný, co je tady, tak je tahle, ty pěchotní sekerníci, to je taková zajímavá jednotka. Můžeme si to zabojovat ze začátku, aspoň, abychom viděli, jak ty jednotky vypadají. No, paráda, konečně změna prostředí z lesů a hvozdů a z plání. Dostáváme do tohle zasněženého prostředí. Jediné, co mě trošku tady na tomhle podnebí vadí, je, že tu žlutou barvu jako úplně člověk nevidí moc snadno. Přijde mi ta kamera strašně blízko, sakra. Proč je tak blízko? What the hell? Ale kůž. Že mi nepřestal mi fungovat ten plugin, nebo ten mod na tu kameru, náhodou, takhle. Hej, to přijde strašně blízko. Nevadí. Rozmístíme naši pěchotu. Jak vás dáme? Dáme vás takhle. Dáme tam ty oštěpaře. No, ty jejich střelecké jednotky nic moc, ty oštěpy mají dostřel 90, takže prostě katastrofa samozřejmě. A kopíníky dáme semhle na kraje, Wulfrika dáme semhle, to projde, respektive ten bude v čele, protože má tu svoji schopnost a bude docela zajímavá. Maroderští berserkři, ty půjdou... Nevím, mohli jít tady takhle po křídle společně i s těma len, s těma koženýma vlkama. A tohle střelecký vůz. Tak, vydáme se vstříc.
Tak. Fakt je to strašně nějak blízko. A tohle to nechápu, proč se nemůže otočit o 90 stupňů. Dobrý, zrychlíme to. Jaký máš dostřel s touhle srandou? Prdlačky, o delší. Jo, takhle, už to chápu. A tak. Ne, budeme, oni se strašně zasekávají v těch svých řadách. To je mimochodem takovýhle člun. On takhle projede tou řadou těch vojáků. To je strašně super. To se mi líbí. Vy nemůžete projít skrz ten les. A takhle. Palte, hoši. Tak, zautočte. Zautočte. A sekerníky útočte. My máme našeho šéfa. Tady. 3, 2, 1. Pal. Oštěpy, lodička. Krásně, už zdrhaj. Ty už taky zdrhaj. Vy zautočte na ně. Vy pronásledují, to je. A vy zautočte na ně. Tak. Vy jděte na boj zblízka a zautočte jim do týle. Týlu. Tak. Ten si jsou strašně super, mají výborný animace. Oni je trhají na kusy. Je povalej. A pak je trhají na kusy. Šup. To tady jsou. Ah. No. Je hrozný. Krása. No, my tady nemusíme zbytečně vraždit, protože útočíme na sídlo. Rozhodné vítězství. Rozhodně jsme vyhráli. S minimálníma ztrátama, 48. To je hezký, se mi líbí. Tých zabili 108, jo. 120. Marauder, Shiber, Sekři. 31, 34, 53, 66, 58, 34, 12, 62, 33. To je krásný. This settlement is yours to do with as you please. No a teďka nastává ta hlavní věc. Buď to můžete okupovat. Tuto osadu okupuješ. Děkuji. Velmi užitečný popisek. Jo, tady už napíšou, co to jako bude znamenat, že když ho vykradu. A tady tuto osadu okupuješ. Úžasný. Tak, nebo, jak jsem říkal, získáváme přízeň pro naše bohy. A teď si můžeme vybrat, ke komu chceme tu přízeň přiřadit. Já mám pocit, že to je jakoby 4 bodíky, že získáváte 4 bodíky a potřebujete na první úroveň 30. No, já bych teda osobně šel do té vrány. Mně se líbí buď to pes vrána, anebo na třetím místě pak had, ten orel. To si myslím, že úplně zase tak potřeba není nutně nejvíc, nevím. Ale mně se líbí to doplňování ztrát, protože rychle bude zase ta armáda bojeschopná. Vyhneme se spojování jednotek, vyhneme se zbytečně dlouhému čekání.
takže vrána. Jo, tím pádem se nám to zvedlo o 6 bodíků. Jo, ale stále potřebujeme to sídlo, my jsme tam postavili jakože nějakou mohylu tý vráně, ale stále to sídlo potřebujeme jakože dobít. Myslím, že to tak ještě funguje, jakože, že ho obsadíme, usadíme se tam, což mi samozřejmě zabere spoustu vojáků a peněz. Jak jsem za elfy mluvil o tom, že vlastně je nesmysl, že když máte, což si naverbujeme hrdinu, abychom zabírali ty sídla, že máte hrdinu, který to může zabírat sám a nepřijdete o žádný jednotky, tak jasně, vyplatíte víc, že jo, peněz za to, když zabíráte ty sídla bez armády, ale buď by tam měla být teda možnost si vybrat, jestli chci obětovat vojáky nebo peníze, nebo by to mělo být vždycky jenom za vojáky a za peníze, a ne jenom za peníze. A protože když hraju za ty elfy, mám 150 000 zlaťáků, tak jako mi to fakt jedno. Nějakých, kolik to je? 800 navíc, 803 zlaťáků navíc, protože to stojí 2500, když to zabíráte sami. Nic, usadíme se. Já se chci právě kouknout, jestli má nějaký vliv, když to teda zase zničím, nebo respektive zaberu a ta mohyla jakoby zmizí, když ona nezmizela, tak mám furt 6 bodíků, tak to je v pohodě. Tak, my tady postavíme zhromaždění válečníků, ti se nám budou doplňovat teda, to jsou strašné ztráty. Bude chvíli trvat, schopnosti, tak tady máme schopnosti, body schopnosti dáme asi do bonus proti, tady tohle co se mi líbilo, kde to je, útok zblízka pro Berserkry, útok zblízka šampiony Maraderu, Maraderská kavalérie, pro všechny váleční psy, pro všechny jednotky kožených vlků. Tady není žádný bonus pro obyčejný maraudery, nebo marodéry, nebo jak se to tady překládá, marodéry. To je kopíníky, lovce, to jsou ty sekerníci, co házejí, ty nemám žádný zatím. Bersekry. Mám já nějaký bersekry? Nevím, dáme velení. To budou potřebovat určitě. Pak se rozhodneme. Toť vše zase v tomhle kole. Teď mi někdo vyhlásí válku, ne? Jaký pocit? A jasně, máme Vana Heimlingové nám vyhlásili válku. Vyvinuli jsme váleční stroje, vezmeme si tohle, 10% pro všechny maroderské pěchotní jednotky. A tak ono asi je úplně, ono to je asi jedno, že nemám ty pro ty pěchotní jednotky ty bonusy u toho hrdiny, protože já je mám tady vlastně pro všechny, což je super, takže tam to asi není úplně potřeba. Okej. Ještě ho tady necháme. Ty, co nám vyhlásili válku, jsou zde a zde je sídlo. To jsou 3 jejich sídla v jedné provincii, tak to zabereme. Já můžu nový šlechtice dělat, ale ještě nemůžu žádný ty agenty. Co já na to potřebuji? Já na to potřebuji zkázo nosný oltář, mlhou zahalné bažiny, dlakovlk a doupata. Zkázonosný oltář. Postavíme tady tohle, to stejně vylepšíme. Tak, dál se posuneme do dalšího kola. Tady ty kola budou trvat díl, protože tady je spousta frakcí teďka. On má velkou armádu, já jsem to teda hrál už nějakou hodinku, dvě. A dobil jsem vlastně, nebo zničil jsem tuhle frakci. On má tady snad 20 regimentovou armádu nebo něco takového. Takže my budeme muset chvilku ještě vydržet a posilovat naše jednotky. Postavíme tady přístav, vylepšíme tohle a asi se vrátíme už k nám do fjordu. Dobrý. A mezi tím vyzkoumáme nějaký ty technologie, to by nějaký nebylo špatný. On se nám bude snažit dostat sem, tady je průsmyk, tam můžeme udělat přepad.
i když mě ho teda vždycky odhalil. Je dobrý, že to doplňování je maximální, ať jsme ve městě nebo ne. Můžeme verbovat i proslulý jednotky, ale až potom... Jo, to jsou ty nestvůry vlastně. To jsou ty nestvůry. Dobrý. Já naverbuju... Co já naverbuju? Ještě oštěpy. Ještě tyhle pěšáky. A ještě jedny bersekry. Tak. Tak naverbujeme další jednotky. Tady se nám tu teda postaví, tady budeme moct postavit ještě něco dalšího, tam postavíme na jezdectvo, protože jezdectvo vyžaduje jenom do třetí úrovně, což je super, tady jezdectvo, tady budou jízdní marodéři a vrací sekery a páni koní. A je docela zajímavý. Tak, běž zpátky do sídla, naverbujeme, to ještě nemůžeme, potřebujeme kovárnu na to. Jaká je výhoda těch lovců oproti oštěpařům? Mají méně střeliva, ty lovci. Mají menší dosah a dělají menší zranění střelbou. OK. Stojí víc za kolo a jsou dražší. To nevidím úplně moc jako výhody. Mají menší obranu zblízka. A mají o 2 stupínky větší útok zblízka. Je jich stejný počet. A jsou dražší a stojí víc. To není jako moc výhodná. Jaká je tam výhoda? Prostě průrazné střelivo. Výhoda proti velkým. Jako úplně nevím, no, ty lovci. Se mi nějak nezdají. Ještě naverbujeme... Berserkry už ne, ty stačí, ale pěchotu nějakou. Kopijníci oproti normálním marodérům, obrana proti čelním útoku velkých. S velkýma se chvilku nepotkáme, takže úplně nepotřebujeme. Bonus za čelní útok, mají větší, síla zbraně mají větší marodéři. Obrana zblízka, štít. Útok zblízka mají. To je spíš obrana, obranější jednotka jako, a tohle je spíš útočnější jednotka. Takže od každý jednu zase tak nějak. Dobře. Okay. Ještě naverbujeme asi jeden nebo dva regimenty a podíváme se po té jejich armádě. Ale už leze. Jo, my máme 16, on má 17. OK. Naverbujeme ještě můžeme 3 regimenty naverbovat, já to pak budu spojovat stejně. Tak. Mě zajímalo, jestli půjde dál, já jsem ho minule tady, jsem šel za ním přímo a dal jsem přepad a on jde dál. A nešel do přepadu, dělá nájezd, takže mi bude muset zautočit. Vyvinuli jsme novou technologii, to se akorát hodí. Tohle se akorát hodí a my na něj zautočíme, což bude zajímavý, takže dáme 2 bitvy, ještě tam to byla taková kratička. Tahle ta už bude rychlejší, už to bude vyrovnanější, on má spousta těch kopíníků, nějaká ta pěchota a 4 oštěpy a jedny ty kožený vlky a má teda ty marodéři s oboručníma zbraněma. Jo. To bude zajímavé. Čeho jsem si všiml je, že nemáme žádný předsunutý postavení u těch jednotek, že vlastně všechny jsou bez předsunutého postavení.
A střetli jsme se tady na poli, to bude zajímavá bitka teda. Těch kopíníků tady má spousta. A zkusím něco, co jsem chtěl zkusit už díl. Čelní útok mají tihlensti, že jo? Bonus čelnímu útoku určitě větší než tenhlensten. Nejvíc čelní útok mají tyhle, bersekři. Že bychom bersekry poslali do čela? Oni tam mají oštěpaře. Co to tady vyřváváte? Ticho, ticho, ale přemýšlím. Přemýšlím, jak vás obětuju. Skandujou to, si myslíš, že jsou na fotbale nebo co? Wulfric do Vandora. Pojď do čela Wulfriku, že sešleš ten vůz. Vás si necháme tady. No necháme, nenecháme, ale zatím vás tady chci mít takhle. Jak má tu armádu? Nemi je přímo před náma. Hele, jestli se ptáš, kde je nepřítel, čeče, tak tady asi v té armádě nemáš moc co dělat upřímně, jo? Jen tak jako říkám. Myslím, že bychom si měli po bitvě promluvit trošku s tvým působením v naší armádě a s tvou budoucností zde, protože si nemyslím, že je úplně jako zrovna nějaká růžová. Tak. Zajímavé to postavení. Zahájíme bitvu a přesuneme se dopředu. Pomaličku, polehoučku. Přepneme na Cinematic View. Akorát teda s tou rychlostí to není moc. To není moc efektní. Norska tady. Jak vypadá naše armáda z jejich pohledu, tady z pohledu toho jejich vůdce? No. Ta jejich armáda vypadá víc děsivě teda než ta naše. Si budeme povídat. Ale naše armáda je drsnější. Tak jo. Započneme útok Wulfricovým člunem. Ještě nejsme v dosahu úplně. Ale budeme, myslím. Hned jak se sformujou ty naše jednotky. OK, OK, OK. Hoši, sformujte se. Přidejte do kroku. Jste v dostřelu? Nejste v dostřelu. Člun projel. On s tím uhl s tím regimentem. To není fér. No, lehce. Už budeme za chvilku do střelu. Oštěpaři si vymění. A akorát já budu útočit na tyhle sty. Na marodéry. A uděláme to tak, že tyhle sty jednotky postoupí vpřed. Tak a v rychlosti stejný postoupí tyhle jednotky vpřed a to stejný postoupí tyhle jednotky vpřed. Tak, vy postoupíte sem,
Vy jste tady úplně k ničemu, protože vy máte strašně krátký dosah. Utok! Jo, oni se tam strašně zasekávají, to je pěkně na prd. Hoho! Wow. Ne, vy to musíte obejít blbouni, tak. Dobrý, kde máme ty naše? Hele, stáhněte se o štěpaři. Zautočte sem, hle. Ulfriku. To by mohlo být docela hezký. Kde je ten člun? Wulfric dostává na budku. A proto. Zpět, Wulfricu. Zpět. Běžte mu tam pomoc. Přepněte na boj zblízka. Tak. Vystáhnout. Vyběžte do útoku. Vyběžte sem. Tak. Co levý křídlo? Jo, levý křídlo jsem úplně zapomněl. Že to je úplně geniální, ty už zdrhaj. Wulfric musí tady. Ten jejich lord je ještě naživu, což je trošku blbé. Levý křídlo trošku upadá. Takže tam pošleme tyhle z ty jednotky a zautočíme tam tímhle s tím. Pravý křídlo je v pohodě celkem. Jo, a úplně jsem zapomněl na tyhle jednotky. Na naše pesany. Na naše kožený vlky jsem úplně zapomněl. Já jsem si říkal, tyhle, kde jsou. Jo. Jop, to není dobrý. Wulfricu, zpět. Zautočte na toho jejich šéfa. Wulfricu, běž pozbudit tohle z to pravý křídlo, tady to upadá. A hlavně tohle. Pošli tam. Šup. A výborně. A krásný. Tady máme hafany. Ty oštěpaři jsou takový otravní, mimochodem má jenom 3 náboje pro ten člun. Sformujte se, hoši, tady upadáme strašně. Ten střed upadá. Zpět, stáhněte se, stáhnout. A Wulfricu zpět. Tak, tady tyhle z té jednotky se přesunou dopředu. Ansto se docela zvrtlo. Teda hodně se to zvrtlo. A to je přesně ten problém trochu, který jsem měl s těma jednotkama, když jsem to hrál. Oni jsou docela nebo já nevím, no tak bojujeme proti stejným jednotkám, že jo? Bojujeme teda proti hlavně kopíníkům. Close combat. Zautočte na ně. Máte ještě munici? Máte munici. Tak palte. Zautočte na ně. Hrdina zdrhá. Zautočte sem. Chaos Marauders.
Zautočte na ně. Tady se překvapivě ty naše jednotky držej. To úplně nechápu, jako, jak to zvládaj. Hlavně ten náš Wulfric nesmí zemřít. 775, to je docela málo. Zpět. Zpět. Wulfriku. Běžte házet oštěpy sem, tam jich je spousta. Kde máme zbytek armády? Tady už se sformovali a vy jste se sformovali. Hafani se sformovali. Běžte sem, hele. Wulfric the Wanderer. Jejich šéf je zde. Čím by ho mohl zabít? Tímhle. Zapte ho vozy. Us. Kolik má? 211, to by ho mohlo... 170, 128, dobrý. Toho zabijou. Tohle byla fakt teda hodně vyrovnaná bitva. Slay the unbelievers! Zničte tenhle regiment. Ty oštěpaři, ty mi teda dali asi nejvíc. Pojďte sem. Ty tady bojou teda neskutečně statečně. Co ten hrdina jejich? Padl už? Kde mám vozy? Tady. Už padl asi. Jsem se ani nevšim. Dobrý. Co je strašně tady neskutečně pitomý, je ty dropy FPS z 60 na 30. Jako fakt. Přes rok stará hra a takhle dropuje framy. Můžete útočit? Zpět, vozy. Ještě furt se bránějí, ty bláho. Připravte se, útok! Wow, ty jich oštěpaři. Zase ty jich oštěpaři. Až je už zdrhaj. Útočte. Zpět. Kde se zase zastavili ty jednotky? Jenom tenhle regiment. Tady doprovázejí až za mapu. Zautočte na tyhle, protože to už mě fakt nebaví. Ty jich oštěpaři mě fakt nebaví. No proto. Bude pirhovo vítězství. Pirhovo vítězství, skoro všechny. Přišel jsem o jeden regiment jsem přišel. Vypadá na to. Tak, ještě jich co nejvíc pobijeme. Pokusíme se. Konečně jsme je zlomili. Ne, to je opravdu zvláštní, jak to dropuje ty framey, že v některých fakt se otočím a mám 60 a najednou se otáčím a od 40 do 50 to skáče. Wow. Je fakt špatný. Teďka úplně 20. Proč? Proč najednou 20? A pak zase v zápětí na tom samém místě 60. Tak špatně optimalizovaný. Výborně, regiment jsme zničili. Jo, teďka zase. 23. Hodně špatně optimalizovaný DLC. To je poslední z regimentu, jejich. Nevím, každopádně ukončíme bitvu.
rozmístěno v podstatě stejné množství vojáků. Ztráty jsme měli taky hodně podobný. Byla velice krvelačná, nerozhodná bitva. You take the head of their tribe, my lord. Paving the way for a simple and forceful federation between you both. Vojden regiment. Přebíráš vedení jejich kmene, můj pane. Dláždíš tím cestu jednoduchému a silnému spojenství mezi vámi. Tohle to mě tak získá kontrolu nad severskými kmeny, použij k tomu bitevní jazyk. O kmenové alianci se dozvíš zde. To mě trošku jako přebíráš vedení jejich kmene, tak předpokládám jako, že jsem je dobil, že jo, a že za ně, jakože se stanou součástí mý frakce. Ne, vůbec nic se nezmění. Furt stále jsme spolu ve válce. Si nechápu tohle. Jeden regiment, my jsme zničili docela dost regimentů, hlavně toho jejich hrdinu. Doplníme jednotky určitě. Každopádně, on zdrhne. Já bych ho nejradši pronásledoval, ale já budu muset pospojovat jednotky. Challenge undeniable. Where's my next quarry? Tak, pospojím všechno, co se dá pospojovat. I am the wanderer. Undefeated. A tohle bychom teoreticky měli zvládnout automaticky. A rychlé uložení. Přijdu u Wulfrika, tak to bude hodně blbý. Aha, dobrý, fuj. Tak. A doplníme jednotky. Výborně. Tak. Paráda, paráda, paráda. První úspěšné tady vykročení. Tady je diplomacie, že jo? Tak my jsme s těmale... Ticho. S těmale parchantama, jo. Prej si jsem vůdce jich kmene, nebo prostě... Jo. Cože? Jako... Ne, ještě horší vztahy, prostě, co to mělo znamenat. Můžeme jim nabídnout mírovou smlouvu. Mi přijde strašně jaký jako nepraktický teďka, protože ty jejich sídla jsou málo chráněný, takže se dají snadno dobít. Tím pádem získáme peníze, tím pádem získáme ty bodíky pro ty bohy. A získáme zkušenosti v boji, že? Takže nemá cenu nějakým způsobem tady se s nima diplomaticky o tom bavit. Porazili jsme jejich největší armádu. Výborně, tady co si postavíme, jsem chtěl koňáky teda si tady postavit. Takže takhle a to bude pro dnešek všechno, to bude první díl z nového DLC Norska, které je celkem zajímavé. A celkem špatně optimalizované, co se bitev týče. Nebo nevím, jak byly dřív bitvy v tom podzimním hávu, ty jsem vlastně nehrál ani, nebo snad výjimečně za zelený kůže tam na severu, ale tady prostě fakt špatná optimalizace, hodně špatná. No, tak snad je to jenom nějaký detail, snad se to zlepší v dalších bitvách. Já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.